A já? Černé. Černý, no tak černé, my jsme si souzení asi. Vole. Černé, černé. Ty jsi taky černé, jo? Jo, jo. Dobrý. To nikdo nebude nadávat, vole. Jeden. Druhý, vole. Jsem docela rád, že nejsou tady sprchy, vole, dneska. Hej, tak to je dobrý, na tom jde. Hej, blbý, já to zapnu, ty vole. Jsi říkal, že když nikdo není v bráně, že bych se mohl zkusit. Škoda. Škoda. Ne, dobrý to bylo, ale.
Jo, ale škoda. Zatlačili jsme. Takže to dlouho nevydržím. Co se to otevřelo? Co jsi dělal? Jsem na golovi, jsem vzal. Výborně. Dobrý. Bylo mezi nohy.
Hans. Ale Martěl, skurva. No. To je ona, vole. Tak pojďme si do sebe pavu. Nechni, nechni, dobrý. Sorry. Pojďka zada. Lejko. Jsem tady, tak? Mám dělat chvilku rozhledu. Tak, že se tady neodpočinu, ale... Ty vole. Ale úplně stejný místo. Yeah.
Aha. 4-4. To byly moje slova. Bych byl úplně za Boha. Ale já nevím, že ty si chceš taky pomoct. To bylo moje! Říkal, jsi, vole, domů, to už bylo pozdě. Ne, říkal to dopředu. Dva kroky předtím. Říkal docela. A ještě jsem byl trochu před tebou. Já už dělal to. Ale ne, tam si máš hlavu. Spolu jste silnější, ne? Ale já jsem to měl. Že budu presit na působ. Dobrý. Už je to dobrý. Krásná věc. 6-5? Nebo 5-5? 6-5? Pro mě. Váš nebyl za 2, tak 6-5. Byl za 2, tak 7-5. Ten váš vlastně. Hlavně čekal, že to trefí. Dobře. Mají, že? Takšej. Já myslím, že od tebe šlo. Vebe ho, nepředu. Jenom kousek. Pauza. Tak to je 10, vole. To bude hezké na tom videu. Jsem čekal, že budou víc. Oni ti třeba řeknou, že jim to stačí, víš? Práva nepij, ať máš pak žízený, hospodě. Ready? Hraje. Test čas, jo? Čas, ano. Musíš podmílej. Dobře? Dobře. Je to nechodilejte.
hned? To je zbytečné. Když nemáme připravenou pozici, tak se to podrhne. Dobře. Výborně, dobře zastupil.